然后送他们啊，多久你看不清不清都不清的Jakey, ty máma. Jakey, asi natočím ju. Jakey, poď. No ty maminka, áno. Ty maminka, áno. Poď hezky. Tak, hezky sedni. Tak je hodná mamka. To je hodná. Tak je hodná. Syn. Zůstaň. Sit. Tak jsou hodný holčičky. To jsou hodný holky. Tak. Tak jdi. Pojď. Penny. No hodná Jackie. Hodná Joinka. No hodná Ata. Penny. Penny. No. Poď takhle. Tam bežať, uvidím z boku. Tam. Poď za mnou. Jakey. No, Jakey. Co ty?